Krásný den, je 26. dubna, je neděle, 7 hodin ráno. A chci vám něco říct o mém truhlíku, který jsem vymyslel. Trvalo to 10 roků hledání. Chalupáři brňáci chtěli truhlík, 5 dnů bez zálivky. No, takže tady z tohoto obyčejného truhlíku hořáku, tam jsem vypálil otvory, navlíkl knoty, udělala se miska na 4 a 5 litrů vody a truhlík byl na světě, ale trvalo to 10 let. Největší problém byly knoty. Knoty, které byly v samozavlažovacích truhlicích, které jsem já získal z Francie, z Německa, byly takovýhle knoty. Jo. Tady to jsou knoty, to je hruza. A dneska se ty knoty dávají všude. Tady ještě mám takové, to je úplné nesmysl. A pokud si koupíte samozavlažovací truhlík a bude tam něco takového, prodejcům, obchodníkům je úplně jedno, jestli to funguje nebo to nefunguje. Důležitý, že to má image a že je to krásný a pro takového designéra není problém během 6 měsíců vymyslet truhlík, aby byl in a takovýhle nesmysly. Jo, tady to je z truhlíku Freiman. To je tak jako je plastikář pobouchané, takže tohle to taky nefunguje. No a když půjdete po městě a na sloupech veřejného osvětlení různě, bývají takový zelený nádoby. A to je taky samozavlažovací. A v tom jsou takovýhle lana. No to teda vám řeknu, to vymysleli na západě. To byl teda pěkný debil. Umístit tam takový lano. No já jsem kdysi spolupracoval s městem Letovice a oni je tam taky mají a já jsem jim je předělal, ty truhlíky. A předělal jsem je na moje knoty a celý jsem to upravil, aby to 100% fungovalo. Který teda vběhl do vody a když vyšel ven, tak jsem vzal voditko do ruky a bylo to nasáklý vodou a už jsem viděl, že je vyhraný. Jel jsem do Chornic, tam vyráběli padáky a začali jsme dávat dohromady knoty. Takhle vypadá svazek 5 knotů. To se muselo speciálně všechno upravovat. Podívejte se ten rozdíl, jo? A tady to je systém Freiman a tohle to je můj knot, který teda funguje 100%. A proto jsou moje truhlíky nejlepší na světě. To ještě vám budu všecko dokazovat. Tady to 5-litrová miska a funguje to. Abych jenom nemluvil o knotech, tak já jsem natočil reportáž tam, kde mě vyrábí knoty. To běží přes takový stroje, tecetko tká a nakonec to padá do takové velké krabice, pak se to natočí na takový kola, se to pěkně stočí a dá se to na další stroj a ten stroj mě ty knoty nakrájí takhle. Tak teď se podívejte, jak se vyrábí knoty. Krásný den. Dnes je 21. února a já jsem přijel do firmy, která nám vyrábí knoty. Je tady poměrně dost velký hluk. Stroje jedou na plné obrátky. Teď přicházím ke stroji, kde se tkají knoty. Jsou v pohybu, knot jde do spodu. Probíhá po podlaze. Zajímavá práce.
dělá, aby se to kalianidu. Na podlaze, tam se posunují kroky. Tady na těchto vácích je materiál, kterého se tají naše knoty. Tady se knoty zvedají od podlahy a jdou nahoru až ke stropu. Tady jsou dvě krabice, do kterých se to ukládá. Pak se tady tyto knoty dají na další stroj, který je nastříhá na patřičnou délku. Tak to je všechno z výroby knotů. A určitě vás to bude zajímat. Jsou to opravdu ty nejkvalitnější knoty do zavlažovacích truhlíků. Není to žádná čina, není to nic, žádný povr, který jsou vkládaný do samozavlažovacích truhlíků jiné konstrukce. To je jenom jeden stroj a těchto strojů je tady veliká spousta a tkají se různé popruhy, lana, no a všechno, co je potřeba na trhu. Tak to je všechno z výroby knotů. Tak se těším, vás to vidět někdy. Nashledanou.